Jsem to kečnul. OK, čau tady lidi. Tady nějak den 4 nebo 5, teď nejsem jistý, spíš 4. Jsme tady zase tady v tohle Soběslav. Dáme kickless double. A Johnny jde kickless double. Taky zkusím. OK, já jdu kickless double taky. Já jdu kickless double. Můj klasický unless. Zkusím líp ten unless. Pojď do klipu. No! Kolik dáváš tomu skateparku? 9 z 10 jako. Jo, mě mohl být větší, jen ta zem. Ta zem je na hovno, no. A jinak jo, je taky dávám 9. Teď jdeme double bar. Tam píchla na skvělosti, pič. A hele, jsem úspěšný velký kivu. A teď tam dáme jenom backspin. Doufám, že to mám na kameře, kámo. Už jsem myslel, že jsem to odjel. Tak to nebylo moc dobré. Když se snažím dělat rychlý backspin, tak to nedopadne dobře. Kterém bez GoPro lidi, protože to je strašně těžké to GoPro.